Čau lidi, já vás zdravím z Street Food místku, se otvírá nový barbershop s panem, takže jdeme se na to podívat. Takže vítejte v nové části Barber 365, kde můžeš 29. přijít, nechat se ostříhat, dělat si fresh cut a nechat si nabavit zadek. Takže a součástí Barber 365 je tady ten nový bar, můžeš přijít 29. kdy bude otvíračka a můžeš si užít krásný večer, budou tu krásný ženský a super lidi jako já a samozřejmě hromada alkoholu a jídla.